Druhé pasování, které jsme navštívili s kamerou, pasování na prvňáčky, jsme zaznamenali v mateřské škole v Kuřimi na Zborovské ulici. Bylo to příjemné a pěkné, posuďte sami. Takže děkujeme dětem. I paní učitelce, děti se půjdou nachystat, protože patří taky do ty naší třídy indiánské. Chvílečku počkáme. Ve stínu stromů před salonem sedíme, každý v ruce whisky má. Známou píseň jako válčík slyšíme, kovboj Mary posudá. Do sedla vyskočíš, laso nad hlavou máš, z koutu si vystřelíš. Na Mary zamáváš a pak posuji dál. Ale pozor musíš dát, abys věděl, kde máš stát. Tuhle indiánskou zem, oběť obloukem. Do sedla vyskočíš, laso nad hlavou máš, z koutu si vystřelíš.
na Mary zamáváš a pak pusu jí dáš. Takže my ti děkujeme a řekneme ti ahoj všichni a zamáváme. Ať se vám daří, nashledanou, vracím se na své území. A já bych vám chtěla, děti, popřát krásné prázdniny, hodně sluníčka, hodně koupání a po prázdninách, až půjdete do první třídy, tak hodné paní učitelky, hodně kamarádů, ať se toho ve škole hodně, moc a moc naučíte. A také bychom byli rádi, abyste si někdy na naši školičku vzpomněli a přišli se za námi podívat. Pro každé pondělí na Řipiánský podcast.